Vážení diváci Vox TV, dnes si budeme povídat o do jedné, dá se říct, kulturně publicistické aktualitě, která se v posledních dnech odehrála, především u nás v Praze, ale určitě proletla celou republikou. Možná jste stejně jako já zaznamenali aktivitu Nevypínejte kulturu v Praze. Jenom mně přišlo do zprávy asi takových 50 žádostí, abych podepsala petici, která se jmenovala Nevypínejte kulturu v Praze. To znamená, že ta petice se stala opravdu virální událostí a myslím si, že během 11 hodin po spuštění té Petice, uh, už měli nazbíráno pořadatelé nebo organizátoři této petice několik tisíc podpisů. Po 36 hodinách jich bylo přes 10 tisíc. A já zde vítám mezi námi Petra Blaška. Ahoj Petře. Ahoj Gábinou. Petr je vlastně, dá se říct, hudební manažer. My se ještě dopředstavíme víc, ale hlavně jedním z iniciátorů a signatářů petice, o které my si budeme povídat. Tak nějak se společně zrekapitulujeme, co se vlastně událo. zdali to mělo nebo nemělo happy end a jestli to bude ještě nějakým způsobem pokračovat dál a zdali my tomu můžeme nějakým způsobem pomoct. Petře, ale pojď se nám nejdřív představit. Jak už jsem řekla, ty jsi hudební manažer. Co vlastně konkrétně děláš? Zastupuješ celebrity? Ja. Uh, ano, někteří jsou větší celebrity, někteří jsou menší celebrity, nebo uh, celebrity budoucí. Uh, Zastupuji umělce kapely, uh, starám se uh, jim o booking, s kolegou Tomášem Paletou máme agenturu My se ozvem, kde přesně tyhle uh, manažerské a bookingové aktivity uh, děláme. To znamená, že když to řeknu úplně jako pro lajky, tak dá se říct i pořádáš koncerty. Pro ty naše kapely pořádáme koncerty, jo, jsme takový, nejsme klasický, klasič, klasičtí, klasičtí pořadatelé, že bychom pořádali festival, ale e, pro ty naše party děláme jejich koncerty čas od času, e, párkrát do roka prostě něco uspořádáme a, a, a taky se produkčně e, po, podílíme na některých uh -huh. akcích které děláme zase pro někoho jiného jako festival pro kytary CZ a tak, mm -hmm. a tak dále. No. Takže dá se říct, že vlastně hudba, třeba i hlasitá hudba, tě živí. Hudba je můj život, <laughs> hudba je moje láska, hudba je moje práce, hudba je všechno moje. Mm. Ty jsi zároveň manažerem České asociace, nebo představitelem České asociace manažerů hudební. je to tak? Já jsem předseda České manažerské asociace Music Managers Forum, mm. která vznikla v roce 2019, ještě před covidem a zároveň vlastně jsem členem boardu neboli rady České obce hudební, což je vlastně zastřešující asociace, která sjednocuje všechny tyhle ty oborové asociace, festivalovou, klubovou, manažerskou. Mm. A která vlastně vznikla na začátku COVIDu, abychom právě směrem k těm politikům a směrem k té vládě postupovali jako jeden muž a mluvili jednotným hlasem a nechodil tam každý zvlášť a nebylo to takový roztříštěný, aby se v tom potom ty politici vyznali. Mm -hmm. no. Takže pokud teda jsem nějaký, řekněme, kulturotvůrce, pořadatel eventu a tak podobně, tak můžu i tobě poděkovat za nějaké kompenzace, které přišly v souvislosti s COVIDem můžeš mě poděkovat můžeš ale byla to naše kolektivní hmm. práce s kolegy bylo to byla to velká řehole, dva roky jsme chodili na ty ministerstva dva roky jsme měli kóly jako jednou dvakrát třikrát týdně s někým s ministrem tohodle nebo tamhle toho a uh, ano ale je to prostě kolektivní práce takže máš vlastně ale už jakoby rozsáhlé jsem politické nebo řekněme lobbyingové lobbingové zkušenosti Uh, ano, uh, dá se to tak říct, určitě. Uh, otevřelo mi to uh, spoustu nových, uh, nebo ne, zjistil jsem spoustu nových informací, naučil jsem se během toho spoustu nových věcí, uh, takže uh, mám. Uh, a nevím, jestli mám být za to šťastný nebo, nebo nešťastný, ale teďka vlastně v tomhle, v tomhle případě týhletý, toho návrhu, té pražské vyhlášky, jsme vlastně jenom navázeli na to, co jsme dělali yep. dva roky. Yep. Zase jsme se dali dohromady, tahle parta, nebo dali dohromady, my jsme furt pohromadě, furt máme nějaký, jako v rámci té české obce hudební furt máme nějaký cíle, nevzniklo to jenom jako prvoplánově mm. pro situaci COVID, ale máme spoustu témat, který ve kterých jsme chtěli pokračovat. Status umělce, třeba věc běžná na v západních zemích, hmm. tady e, dlouho diskutovaná, ale nikdy neprovedená. E, takže e, máme spoustu témat, ale takže v podstatě v tomto případě ty vyhlášky jsme jenom jako navázali mm -hmm. na to a jednali jsme. místo pro vás byla místo na ministerstvo, hmm. jsme šli na magistrát. No, jo, takže, jo. Pojďme, pojďme možná divákům schrnout, co se vlastně stalo, protože spousta oblášť nepražáků třeba nebuduje, nebude úplně vědět, o co jde. A ač vaše událost na Facebook boku nabrala opravdu neuvěřitelné množství fanoušků a co já vím, tak to sdílelo obrovské množství právě třeba VIP osobnosti, ale nejenom z kulturní branže, kteří psali podepište hlavně petici, opravdu nám jde o kulturu a pojďte pomoct. A teď vznikly vlastně zpětně o tom nějaké tiskové zprávy právě třeba od magistrátu hlavního města Prahy, který zase tvrdili, že vy nějakým způsobem, dá se říct, dezinformujete, protože nešlo o žádné vypínání kultury v Praze, ale pouze o jednu problematickou oblast. A já teď zkusím velice v krátkosti schrnout O co šlo, a ty mě prosím doplňuj. Rád. Praha 3 a Praha 4 se nějakým způsobem e, potýká s problémem hluku při pořádání koncertů. To teda tvrdí aspoň někteří lidé, kteří vlastně udělali v bývalých ledárnách v Brániku. E, petici proti tamním festivalům, jestli se nepletu, proti hluku a jestli si to správně vybavují tu pražskou mapu, tak tam vlastně je zatím řeka, to znamená, že přes tu řeku to jde k té bytové oblasti a někteří lidé se tam teda stěžují na hluk. Pokud jsem správně zaznamenala, tak Zdeněk Hryb a vlastně ostatní zastupitelé města Prahy, tak se jim dostala petice o nějakých stovkách podpisů, která se teda stěžovala na hluk, který ty lidé říkají, že je jako příliš častý a dá se říct permanentní. Mm -hmm. No a na základě toho to nějakým způsobem až nyní, ačkoliv ty stížnosti na hluk už byly nějakou dobu, začaly radní Pražského města řešit. Myslíš, že to mělo souvislost s volbami? Těžko říct takhle z hlavy. Hmm. Je to možný. jak Samozřejmě samozřejmě tyhle témata jsou jako před volbama oblíbený. A, ale zase si člověk nebo ten politik si musí uvědomit, že vlastně jsou tam dva tábory lidí, kdy jedno jsou ty petanti nebo ty stěžovatelé a, a pak je druhá část zase, který na ty koncerty chodí a který ty koncerty mají rádi a těch je taky nějaký počet, takže je otázka, je otázka komu, se, komu se chtějí zalíbit a jak dobře si spočítají, kterých lidí je víc. Ale e, já, bych nerad z toho, e, já bych nerad z toho dělal politický téma. Když to vezmeme ale teda jenom čísly, jak ty si sám říkal, politici si to přece umějí spočítat, tak e, zastupitelé obdrželi předtím petici podepsanou pouze stovkami občanů, kteří si stěžovali na hluk, zatímco e, o pár dní později obdrželi od vás e, petici, kterou vy jste iniciovali, e, kterou během, jak jsem už říkala, 36 hodin podepsalo přes 10 tisíc nebo přes 11 tisíc lidí. Takže pokud počítáme, tak by spíš politici měli stát na vaší straně? Možná s, tímhle, s tím tímhle jako úplně nepočítali, že mm. je tam bude takové množství lidí pod tou e, naší peticí, ale já bych rád ještě jako se vrátil k tomu, co jsi říkala vlastně na začátku, když jsi začala. My rozhodně nechceme zlehčovat nebo pomlouvat nebo jako bojovat proti tady lidem, kterým vadí, kterým vadí jako hluk, jo? nebo který obtěžuje, který obtěžují koncerty. Chceme najít cestu, aby se nám tady v tomhle městě žilo společně dobře. E, chceme, aby Praha byla městem kulturním, protože já hodně jako jezdím po světě, e, po velkých metropolích e, světových a, e, a všude jsou nějaké cesty, e, někde fun víc funkční, někde méně funkční, ale myslím si, že jako pro Světovou metropoli nebo evropskou metropoli, kterou by Praha měla být, a předpokládám, že i chtěla být, je ta kultura důležitá. Takže takže na jedné straně si myslím, že by prostě měly probíhat koncerty a měly, měl prostě se dít kulturní život. Na druhou stranu by se měly udělat takové opatření nebo takové kompromisy, aby to vadilo co nejméně mm -hmm. lidem a co nejméně lidí to obtěžovalo. E, faktem je, že vždycky se najde někdo, kdo prostě, s kým se nedohodnete e, a víme, jak to tady v Praze v minulosti se dělo, já nevím, klub Roxy třeba, tak tam hmm. byly dva stěžovatele, nebo něco takového, nebo jeden, jeden, dva stěžovatele a kvůli ním Roxy udělal, to udělali. A jako utratili spoustu peněz za různé akustické úpravy a, a snažili se s e, těm hmm. lidem vstříc ale, a nevím, v jakém to je stádiu teďka, ale prostě člověk se vždycky, nebo nikdy nezavděčí všem, takže vždycky se najde někdo, kdo prostě jako, komu to bude vadit, i když vlastně už, už vlastně logicky to ani třeba nedává smysl, protože já vím výsledky těch různých měření, které probíhaly v těch ledárnách a tam to, tam to nebyly úplně takové čísla. A teďka po těch opatřeních, které už vlastně probíhají, na kterých jsme se domluvili s magistrátem, nebo na kterých se ledárny domluvili hmm. s magistrátem, že, že, že je tam udělají, tak, tak my, já si myslím, že. To by už nemělo mm -hmm. nikoho obtěžovat. Ještě se k tomu možná dostaneme. Já ti poprosím, abys mi to přiblížil, ty uh, věci, na aha, kterých jste se domluvili, ale ještě se trošku vrátím. Pojďme si představit, že na nás třeba koukají naše babičky A teď my se tady bavíme o nějakém <laughs> rušení uh, rušení klidu, ale bavíme se vlastně o rušení klidu. Tady nejde, pokud já vím o noční klid, ale jde o denní koncerty, který končí do deseti hodin. Je to tak? Končí do deseti hodin, ano, mm -hmm. jako z nějakého legislativního, uh, když to vemem z. z hlediska ministerstva zdravotnictví a těch, těch legislativních jak to nazvat, já nevím, zákonům, tak ano, tam vlastně opak, se se ni člověk nic, ničeho jakoby Něčeho nedopouští, nic neporušuje. Oni, my, hmm. Já mám pocit, že to tam ministerstvo zdravotnictví v nějakém návrhu před pár lety mělo, že tam byly nějaké limity hlukové a, a tak dále, myslím, ale že v roce to roce pak nakonec 18. to ano. vypadlo z toho, hmm. takže snad se z toho stalo jenom doporučení, jestli se Je úplně nepletu. Hmm. Ale vlastně třeba ty ledárny si myslím, že se nedostaly ani jako na úroveň toho, že by hmm. překročili to doporučení Jo, e, dobrý, chápu, ale znova opakuju, e, chceme tady žít společně a chceme hmm. se nějakým způsobem hmm. jako e, víc říct, Vy si na nás nestěžujte, my uděláme opatření a nějak to jako udržíme hmm. v nějakých. A ty mezi... třeba i právě v ledárnách si někdy organizoval koncerty? E, jo, jako každý rok tam mám nějak, demo organizoval, Tam to organizují organizu, ledárny, ale já tam každý rok mám nějakou kapelu, kapelu. letos tam hmm. máme, poletíme. V srpnu a, a vždycky, protože jako spolupracujeme dlouhodobě, hmm. takže vždycky tam někoho, jako někdo z mých umělců nebo z mnou zastupovaných umělců hraje. Takže trošku to místo znáš, já se přiznám teda, že jsem tam nikdy nebyla. Je to teda tak, že opravdu třeba sedm dní v týdnu tam celý den probíhá nějaká hudba, která může rušit ne, lidi? Před ne, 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 ne. ne, V loni to bylo celkem takhle. Já bych ještě vysvětlil to, že vlastně tím, ono to má zase s tím covidem dost, dost hmm. společného, protože. Že vlastně my jsme dva roky byli téměř zavřený, byly tam nějaké díry, kdy se jako mohlo hrát, a kultura, potažmo hudební scéna byla prostě zavřená a moc jsme toho dělat nemohli. Hmm. Spousta akcí se přesouvalo. Vzpomínám na diskuzi s ministrem Havlíčkem, který nám říkal, hele, prostě v klubech je to špatný, protože tam se covid může šířit, běžte ven, hrajte venku a, a to. Takže v Loni jako v ledárnách to probíhalo, nevím, kolik tam bylo, 70 koncertů, hmm. abych nekecal, ale uh, to. Ale e, protože tam už vlastně v loni s tím byly stížnosti a e, už jako e, se občané bouřili, soused, sousedé bouřili, tak ledárny udělali to, že letos vlastně udělali jenom e, poloviční počet ano, těch ano. koncertů. A už jako od začátku, kdy tam byl první koncert, tak stáhli celkovou jako úroveň mm -hmm. toho zvuku, aby nebyl tak hlasitý. Takže už vlastně předtím, než tady proběhly tyhle ty petice, jednání, návrhy, vyhlášek, mm. tak už jako ledárny se snažili o nějaký vstřícný kroky. Takže letos tam je nějaký, já nevím, dva koncerty týdně nebo něco takového. Červenec Jasně. je úplně prázdný. Takže není to deset a, a zase v mm. srpnu to tam pokračuje. V září je tam tuším sedm koncertů mm. za celý ten měsíc. Mně přijde hodně zajímavá ta myšlenka s COVIDem, kterou říkáš, a vlastně s těmi odsunutými koncerty po COVIDu no. a s tím dvouletým tichem, který jsme tu všude zažívali. Já ti na to navážu takovou svou zajímavou zkušeností z baru, Aha. protože mám bar a když byl bar téměř dva roky zavře. Tak protože protikuřácký zákon, tak lidé musí kouřit před barem samozřejmě. Že jo. A když byl bar dva roky zavřen, tak lidi si jaksi odvykli, že někdo na ulici vůbec mluví. A nikdy nám nepřišlo tolik stížností, jako těsně po tom otevření baru po covidu, kdy ty stížnosti opravdu chodily 20krát denně na to, že dva lidi kouří a povídají si před barem. Ty lidi si zvykli na neuvěřitelný ticho hmm. a myslím si, že je důležitý tady tu myšlenku jako zmínit, protože nejenom, že díky tomu bylo spoustu koncertů odsunutých, a tím pádem je logický, že se nahnali do toho jakoby jednoho roku, no. ale taky si lidi navykli na určitou věc a ono se pak těžce zvyká na všechno zpátky, že? Je to tak, no, je to tak, lidi se odvykli a teďka ten let, ten rok, jako se najednou všechno děje, to, co se mělo dít předchozí dva roky, tak se teďka děje, lidi mají vstupenky, takže ty pořadatelé to vlastně musí udělat, aby neprodělali kalhoty a nezavřeli, nezavřeli to. Takže prostě ze zákona jim musí splnit to, na co si oni ty vstupenky koupili. A, a takže teďka je přetlak jako těch mm. kulturních hudebních akcí v Praze určitě a no a lidi už nejsou zvyklí že mm. jako někde mm. něco udělá tu, tu tu ale vlastně jako podle mě se nic tak zásadního neděje Pojďme se ještě vrátit k nevypínejte kulturu v Praze, protože byla teda nějaká, byly nějaké stížnosti, na základě toho měla být nějaká vyhláška, kterou měla Praha urychleně schválit. Za to stála Hanna Morvanová, která bude vlastně kandidovat za ODS. Ale na základě toho, že k vám, k vám se ta vyhláška nějakým způsobem dostala, vy jste o tom věděli, že to má proběhnout rychlým schválením, udělali jste projekt Nevypínejte kulturu v Praze, který měl obrovské množství podpisů, stal se virálním a Hanna Marvanová e, si vlastně svolala i vás, dá se říct, nebo svolala schůzi s iniciátory petice, kde teda nakonec, jestli jsem to správně pochopila, jste se dohodli na kompromisním řešení. To znamená, má to happy end a je to pro tebe uzavřený problém? No, uzavřený rozhodně uzavřený rozhodně není, protože teďka vlastně nás čeká, nás čeká to dodržet tu dohodu vlastně mm -hmm. obou straně. A ta dohoda teda dokážeš říct nějaký třeba body, který ta dohoda nesla? Dokážu, dokážu, ale ještě se vrátím, protože já mám hroznou potřebu se vyjádřit k tomu nebo říct to, proč my jsme vlastně takhle jako zbrojili, proč nám to přišlo vlastně tak nebezpečný, protože jak i magistrát píše, tak že to je pro jedno dané místo, mm -hmm. ledáren a vlastně nic moc se zásadního neděje, že tam prostě to ruší pár set lidí a, a, a ale tím to vlastně končí. Kdyby to takhle jako bylo, tak by nebylo potřeba úplně takhle jako dělat takový halo na rychlo, prostě dělat hmm. takovou velkou petici. Ale ono to, tak ne, ono to, tak úplně nebylo. A já nevím, já si myslím, že ani paní Marvanová jako si úplně, ne, jí úplně nedošlo vlastně, co za nebezpečí se zatím len s tím, za touhle vyhláškou hmm. skrývá. A to největší nebezpečí bylo v tom, že vlastně to bylo velmi lehce rozšířitelný na celou Prahu. Mm -hmm. Takže říkáš, z... že by se vlastně mohl z toho stát precedens, no. který by se najednou začal řešit v Letňanech a podobných a koncertů dále, v místech. Mm -hmm. A on už se začal dít, protože mm -hmm. vlastně. Z, zase z nějakého právního hlediska. My jsme měli i různí právníky, jako aby, nám, aby jsme s nimi prokonzultovali ten samotný návrh té vyhlášky. Ono nemůžete udělat vyhlášku na jeden subjekt, namířit ho na, na jeden subjekt ledáren. To vlastně z legislativního hlediska není je prostě hmm. rozcupovatelný. Uh, jo, takže, uh, takže tam je potřeba buď to udělat jakoby obecně, anebo uh, a, a, a nebo to nedělat vůbec. Nebo vůbec. Jo? A uh, tam už právě, jak se můžete dočíst na webu Prahy 4, tak ty už se hned k tomu chtěli připojit, už to psali v nějakém připomínkovém, uh -huh. tam, když bylo to připomínkový. Řízení, nebo jak se to jmenuje, že prostě můžete připomínkovat, tak oni to rovnou jako opřipomínkovali způsobem. My se k tomu chceme připojit z, tohohle, z toho důvodu, že na jeden subjekt to stejně být nemůže, tak my chceme být ten druhý, nebo naše mm -hmm. oblast, jo. A ta oblast měla být od Vyšehradu až dolů, někam, já nevím, asi po obráník, po, po nebo jo. A to znamená žlutý lázně, už by tam Jestli. začaly spadat a tak dále pak by se k tomu začaly připojovat další další lokality, hmm. výstaviště, tam vím, že prostě to, co vlastně ty ledárny byly dva roky zpátky, byly na výstavišti. Hmm. Tam jsem měl těch kapel mnohem víc, tam jsem se jako tam hodně na tom vlastně podílel a vím, že na letný jako ho, furt byly stížnosti a vždycky tam 10 hmm. večer byli hmm. policajti, mě štáci přijeli a, a tak, takže to by byla určitě další z lokalit, Žižkov, Rigráče, Tady Letňany, jak říkáš. Hmm. A takovéhle míst je spousta, některé jsou větší, některé jsou menší, ale všude se může najít jeden člověk, dva, tři, čtyři, deset, který, který, kterým se to prostě nelíbí. Který budou nějak hmm. A pak, pak se vlastně ta oblast může rozšířit i na další část. Takže my jsme to považovali jako nebezpečný hmm. precedens. To znamená, to, co psal magistrát, že to není jako pro celou Prahu, že to je lživý a tohle tak, tak to úplně jako právě nebylo, protože tam už ta Praha 4 už se k tomu připojovala Jasně. a další. Je to takový to postupný ukrajování no, no, koleček no, no. salámu a to chtěli zastavit prostě hned v zárodku. Přesně tak. Přesně Pojďme tak. teda říct ty konkrétní body dohody, které jste s magistrátem udělali nebo s paní Marvanovou. Tam byly vlastně dvě části, nebo dvě dohody. Jedna část byly ledárny, který udělali, který udělali návrh, nebo předložili návrh opatření, který dali magistrátu, jakožto jejich dohodu. Opatření byly ve smyslu 95 decibel Aha. na místě zvukaře, to znamená na místě koncertu. Jsem původním povoláním zvukař, takže 95 decibel vím, kolik je, a to má, to není nic zásadního. Rozhodně vám jako nevlajou kalhoty, když bubeník kopne do kopáku a tak dále. Vyměnili tam basové repráky, protože ty basové frekvence se šířejí. Těm se hůř brání, protože mají dlouhou vlnovou délku, takže těm se tam nestačí postavit stěnu, že oni ji dokážou obejít. Jo. Eh, takže udělali, takže tam vyměnili basové repráky, které hrajou vyloženě jenom jako eh, pro tu danou, pro, tu, pro ten daný kotel a, a pro to dané místo mm -hmm. eh, a, a nešířejí se tolik jako do okolí. Eh, eh, omezili, ale to už vlastně před tou, před tou dohodou, mm -hmm. jak jsem říkal, omezili počet těch koncertů. Zkrátili dobu, vlastně, kdy se hraje. Vyhodili před kapely, mm -hmm. nebo ne, vyhodili, ale nedali tam před kapely. Uh, takže ten koncert má uh, je vždycky maximálně jako 120 minut, mm. dvě hodiny Zvukové zkoušky se dělají na malý bedínky u zvukaře, mm. takže se to nepustí na plný kotel, takže vlastně dvě hodiny tam je uh, mm. ten koncert jo? od 8 do 10 nebo od půl 8 do půl desátý takovýhle nějaký čas, což není nic drastického. takže to je dohoda ledáren uh, mm. a magistrátu a naše neboli vlastně dohoda, to je to dlouhodobější mm. řešení, který je důležitý, protože v okamžiku, kdy to nebude fungovat, tak, tahl, tak ta vyhláška se pořád může dostat na stůl zpátky, Jen, jenom je zaparkovaná, očoupnutá, není to mm. úplně zrušený. E, takže je důležitá nějaká dlouhodobější e, strategie e, a... Uh, a to je, to už je vlastně jasný předem, protože přesně tadyhle stěžovatelé se budou vždycky někde jako vynožovat, takže je potřeba tyhle věci řešit. Uh, a tam jsme se dohodli na vzniku pracovní skupiny, která vlastně, kde budou zástupci magistrátu, kde budou zástupci pořadatelů, kde budou zástupci těchto profesních uh, Oborových asociací, kde budou zastoupení odborníci, já nevím, z ČVUT, na, na šíření zvuku, na akustické úpravy Aha. a tak dále. Takže prostě takováhle. Teďka vzniká takováhle pracovní skupina, která prostě v souladu, v součinnosti s magistrátem, bude řešit ty jednotlivé případy který budou vznikat, bude, a, a, aby aby se podchytili co nejdřív. Jasně, ty uh, věci už v zárodku. Abyste ty se no. vlastně vymenoval v rámci toho nějakého krátkodobího nebo i dlouhodobího řešení minimálně, uh, myslím, že jestli jsem to správně počítala, sedm takových nějakých kompromis, kompromisních ústupků, který konkrétně ledárny udělali, což si myslím, že je opravdu hodně. Možná to musela být i svým způsobem ná, nákladná věc. Devět to si pamatuju, nevyjmenoval jsem všechny, jasně, ale jasně. jsou tam nějaké měření. A tak to dále si myslím, a tak dále. že je docela jako dobrá cesta ke kompromisu. Tak já věřím, věřím že i z té druhé strany to bude jakoby přístupný. No a pak si sám zmínil teda vznik pracovní skupiny, která to řeší nějakým způsobem do dlouhodobě, která bude jedna teda především se zastupiteli a s magistrátem. Když třeba ale budu stěžovatel nebo člověk, který tam žije a prostě ho něco pořád bude otravovat, není třeba nějaký pro vás ideální řešení, aby se obrátilo rovnou na vás, abyste to řešili rovnou s ním? Uh abychom pořád zatěžovali naše zastupitele. Ale tím... oni jsou za to placený ne? <laughs> uh, <jo. laughs> takže je takže zatěžujte, ono se to k nám dostane a vlastně uh, jeden z bodů, nebo jeden z náplní té pracovní skupiny je i ta komunikace s těmi stěžovateli a, uh, a, a hledání nějakého hmm. společného kompromisu. Hmm. Takže uh, mm, já nechci, aby mi volal někdo každý druhý den, že tamhle v Letňanech hraju Rammstein. <laughs> jo, to, to rozumím. <laughs> to rozumím. Mě volají každý druhý den, že někdo mi kouří před barem, to není příjemný. To mě mrzí, no. Když to, to... když to schrneme, tak teda doufejme, že to dosáhlo nějakého happy, end, happy, endu právě tím kompromisem, který by teda měl vést k nějakému koncenzu těch obou stran. A Očekává, že to bude do budoucna pro kulturu a pro vás hudebníky jakoby pořád horší? Máš pocit, že to má spíš takovou stoupající tendenci tady ty stížnosti na hluky? Nemám ten pocit, já si myslím, že se to děje kontinuálně, hmm. eh, konstantně eh, pořád. Eh, hmm. jo, že. Prostě... No a není třeba, ale to, že právě dneska máme ty sociální sítě, takový to napojení na politiky přece jenom mnohem přímější, než jsme měli dřív, tak eh, nemůže to právě znamenat, že ti politici se, například to ano, který si zmiňoval, se o to víc populisticky budou snažit vyhovět těm stěžovatelům, který jsou většinou hlasitější než. Já pořád, a obzvlášť na těch sociálních sítích jsou většinou hlasitější, protože oni mají čas na to se někde jako vypisovat na Facebooku, komentovat všem všechno a my na to čas nemáme. My se snažíme pracovat a, a, a já tam jako pokud možno nelezu moc pr, ne. jo, na, ty, na ty socky. Takže pořád jako věřím v lidský rozum takže no a populismu nezabráníš. Jako to je věc, která se děje všude po světě a, a, a s mnohem horšími následky. Jo, Trump byl prezidentem v Americe, tady Putin v Rusku si masíruje prostě svoje občany. Tady k České republice se nebudu vyjadřovat, protože populismus nám taky hodně jako zamíchal s politickou scénou v uplynulých letech. Uh, takže jako populismus tady je a bude a já věřím tomu, že naopak věřím, že lidi se v tom začnou mnohem líp orientovat a pochopí, hele, tohle je populismus a tohle je mm. nějaký rozumný řešení, jo? nebo okay. tohle je cesta. No, kež, bys, kež bys měl pravdu, sice jsi z toho nechtěl dělat politickou věc, ale politikou jsme začali a politikou končíme, protože svým způsobem to politická věc, jak se nám to líbí, nebo ne. Já ti, Petře, mm. moc děkuji za tvoje objasnění no a doufám, že nebude vypnutá kultura a to nejenom v Praze. Já děkuji za pozvání do pořadu a vám, divákům, jsem chtěl vzkázat, choďte na kulturu, podporujte své umělce, protože není to jednoduchá doba takhle po covidu a jak pořadatelé, tak ty kapely, a tak i my, manažeři, potřebujeme vás vidět na těch koncertech, takže to neflákajte, jo? Díky. <laughs> Závěrečné sdělení, bavte se s námi, pěkný den.